takhle kroutí, no. Ono to je asi taky tím, že to Nedomaj. to je jaký služení nahoru. Jdeš pryč? A drž to. Musíš se držet. Ale nemachruj, nebo spadneš, myslíš si hubu. Hubu, no. To se divit. To by si čubrněl, kdyby si spadl na hubu, je? Vypij, no. Tady, tak se drž. Takhle jsem houpal Hinka, když byl malej, tak mu tak 3 roky, já nevím, kolik mu bylo. Ve Zruči v té garáži, víš, tam byla houpačka taková ta koupená. Taky furt chtěl víc, no, ještě víc, furt jsem ho houpal. A najednou ta houpačka, jak se držel, tak jo. A už byl hlavou dolů. A držel se a hlavou byl dolů. A neřval, no. Já jsem jenom přiskočil a otočil jsem. A kdyby to bylo, tak si tu hlavu obrousil o ten beton. Taky furt chtěl, že je to málo, tak jsem ho houpal víc a víc.